Přestože téma drahota už z mediálního prostoru zmizelo, tak určitě nezmizelo z našich životů. A my se prostě musíme nově zvykat v tom prostředí těch vyšších cen. Jedna věc je to, že to řešení spočívá v tom, jako přestrukturalizovat si trošku rozpočet. Ale je tam ta druhá složka a to je jako emocionálně se s tím stotožnit, protože na spoustu lidí to dolíhá až jako existencionálním prostě stresem. A je dobré si uvědomit, že opravdu žijeme ve státě, který má široký sociální systém. V momentě, kdy máte pocit, že se na vás opravdu ty výdaje valí jako neúnosně, tak určitě se obraťte na finanční poradce, ale nebo i na správu sociálního zabezpečení, protože existuje řada jako podpory, kterou můžete dostat a nemusíte to nést všechno sami.